No tak ale muži na to asi reagují pozitivně. Jo, ano. Že jo? To je takový pečovatelský No já nemyslel sklony, pečovatelský, já myslel... No jako tak já samozřejmě nechám jenom ty pečovatelské sklony. No, ale myslím, že to... tak daleko, kam chci samozřejmě. Ne, to o tom nepochybuji, ale že to budí u mužů ještě větší zájem, než když jste byla jaksi tmavovlasejší. Nevím, já nevíte? To se jasně dá najevo, když... To já nevím, ten nevím. No, třeba, že někdo hvízdne. Bulvár. No, tak... Nebo že jo. Zahaleka. Tak... Slečno. Stalo se vám to někdy? Jo. Stalo. A i když jsem byla hnědovlasá. I když jste byla, no tak a proto si myslím, to o tom nepochybuji, a myslím si, že teď se já to... Já jsem teda nebyla nikdy hnědovlasá, jsem vždycky byla špinavá blondýna. Ne, ale a že... A víte, co řekli, blondýna, špinavé blondýně, když si potká? Ne. Fuj. Fuj. Vy jste se naučila i takovou konverzaci už na to. Já mám sbírku vtipů. Sbírku vtipů, když přijete do společnosti, ano. A jsou tam holky blond, jdete do kouta s nima, ne? Ahoj, fuj. No a tak tohle je třeba krásný, že žena si může takhle zpestřit život, chlap tohle nemá, že? No, já teda taky jsem čím dál světlejší, ale není to to pravý. Ale jo, tak to můžu, je to všechno jinak, že? Jo, no je, no ale tohle si muž dopřát nikdy nemůže, že by tak změnil vlastně ten svůj zevnějšek. No ale u blondiáku kluku to taky funguje. Jo. No, já mám jednoho kolegu, Láďa Hampl se jmenuje, on je takový úplně blondáček a když přijdete do maskérny, když je tam zrovna Láďa Hampl, tak všechny maskérky, Ládičku, Ládičku, nechceš ještě, nechceš něco přinést, nechceš kafíčko a to, takový pečovatelský sklony, že to nějak vzbuzuje ten dojem asi dětství, nebo nevím. Je to pro mě až bolestný to slyšet. Tak. Já přijdu do maskérny a ticho je v době, pak vidím, jak nažhaví kulmu a... Řekne, chcete něco natočit, nebo... Já jsem tohle nikdy nezažil. Hned vytočený ještě stejně netočil. No, no. Ne, já jsem tohle nikdy nezažil. A na druhou stranu je pravda, že ono to samozřejmě patří k ženské přirozenosti. No, ale na druhou stranu, když teda jste teďko blond, tak to může mít dopad i na ty herecké příležitosti, ne? Nebo jak to je, co kdyby teďko vám někdo nabít roli a řekl, že chce, abyste byla zase špinavá blondýna? No tak, když to není bude problém. Dostatečně zajímavá role. Jo. Ale teď jsem hrála tady v té barvě vražetkyni, což advokátku odpovídá. A takovou hodně vošklivku, Emu. Jako, jak jste přišla na to, že hrajete vošklivku? Jak jsem na to přišla? To, no. Já jsem na to nepřišla. Na to přišel pan režisér Hřebejk a ještě mě dali zub takový nasazený. Já mám tady ten jeden takhle vystrčený taky, ale ještě mi ho zvýraznili, vystínovali mi krásně nos. Srostlé obočí jsem měla odstáté ouško jedno. Si vás to mohli dát mě tu roli bez líčení? No, pozdě. Se mohl dělat já, ne? Pozdě. Už jsem vám to vzala, no. Ne, ale s váma se takhle dřeli a já jsem mohl přijít a hrát to rovnou, že? No tak, když vám dělali zupa, tak je vidět, že chtěli asi, abyste byla... No je rozhodně příjemnější přijít do maskérny po ránu takhle a když řeknou, normálně maskérka dělá, co s tebou udělám. Než tak, když řeknou, než děkujeme, takhle, výborně. Jste... Jo, no, tak ušetřila si nám plno práce. No, ale tak já to vždycky sleduju s určitou nevolí od dětství a od útýho věku, že herečky u filmu spotřebují strašného času a jsou jedním z těch elementů, který tak zdržuje, protože se líčí, to jsou hodiny, že jo. A čím dál díl. A je tam nějaký přelomový období, myslíte, když ta herečka, když je jí 18, tak se taky líčí, ale všiml jsem si, že to je rychlejší, než... Pak když je starší, tak přijde do maskérny za svítání a pořád se čeká, protože se říká, ještě není hotová. A pak přijde a nesmí se na ní promluvit nahlas, aby se to nerozbilo nějak. Jo. No já úplně na té kráse musím říct, úplně nelpím, no. To mě právě baví, že
že jako nikdy se člověk tak načančá. No na to líčení přece u hereček vám to nevadí? Tak zatím ještě tolik času není to tolik, jo. A vy sama doma se nalíčíte, když jedete na filmování? Já sama, jestli se líčím? Když jedu na filmování, tak to nemá smysl, že mě pak odlíčí a stejně nalíčí. No ne, jsou herečky, co se nalíčej na tu cestu. Jo, na cestu. Pak se odlíčej a nalíčej se na tu roli, pak se odlíčej, nalíčej se na tu cestu. Třeba do divadla, tam se nalíčej na to představení, pak se odlíčej a přijedou domů a tam teprve pravdivě zůstanou muži tváří v tvář. No, ale tak to nejsem já. To nejste vy? Ne. A to divadlo, který teď hrajete, tak vy hrajete s Martou Isovou, že jo? No, my hrajeme naše... Se rozradostnila. To je moje úplně milované představení, nebo naše milované představení, protože my jsme s Martou už léta se známe, my jsme spolu bydleli, když nám bylo nějakých 18, Marta to ví určitě líp časově, a hodně jsme teda zažili toho během toho roku, když jsme spolu bydleli, já jsem musela, nebo Marta neodmaturovala a já jsem odjela do Paříže radši, protože jinak by to asi... A vy jste tam jela ale studovat, jo? Dál. Já jsem tam studovala, ano, a, my, a vlastně skrze tady ten rok se povedlo to, že jsme pak spolu improvizovali na různých takových festiválcích, no a tam vznikly takový jednotlivý čísla a já jsem vždycky chtěla mít jako... klaunskou dvojici, takovou komickou dvojici. No a s Martou je to ideální, my jsme tak jako i prostorově, vejškově úplně jiný, tak to vlastně, když jenom stojíme vedle sebe, tak už to funguje. Takže jsme nakonec, dlouho to trvalo, nakonec se nám povedlo vytvořit tady to představení, který teda opravdu s Gustem hrajeme. Dělá nám ještě animace Michaela Pavlátová, který tam spolu hrajou úžasně a máme z toho radost. Vy jste neřekla, jak se to jmenuje, to představení? Jmenuje se to Krasavice interkontinentální. Arte et Marte, to má podtitul, což je uměním a bojem. Ano, ano, ale já jsem o tom slyšela, jsem to bohužel neviděla, protože to je výtečný. No, přijďte. Jo? Ivanka byla. No, já to vodní vím právě. No, ale tak to jste vlastně udělali z něčeho, co už jste předtím kdysi dělali a tady jste to udělali pak koncepčně představení. No, jsou tam některé části, které no, už jsme... No, a pak hrajete v Kalichu taky, že jo? V Kalichu hrajeme trampskou komedii. To by nikdy nenapadlo, že budu s radostí a láskou hrát trampskou komedii. Dělal ji Ondřej Havelka. A co tam hrajete? Já tam hraju 4 roli takovou. Alternuju se s Jarkou Krečmerovou a tam je... Mary, taková trampka, Mary a asistentka režie zároveň, pak je tam maminka, takový ty jedný postavy, prostitutka a taková filmová diva. A to, mě a to vás baví, to mě strašně baví, to je moje milované představení taky. A tam se i zpívá a taky je to takový. A vy zpíváte dobře, že jo? Já zpívám dobře, to je otázka. To je, já si umím hrát na to, že zpívám. Jo, no jako to úplně taky, ale... ještě nevím, co je jako můj ten, že myslím, že když je někdo zpěvák, tak má prostě svůj hlas, který zvládne všechno a já mám různý hlasy na různé písničky. Jakože jste se ještě nerozhodla pro ten definitivní zpěvácký, pěvecký? Jako ten můj úplně přirozený hlas, to ještě, já chodím na hodiny zpěvu teda, tak jo. To postupně tak jako zjišťuju, kde to, ale je to věda, je to velká věc, to zpívání. A vy máte ráda takový různý školy, kurzy a tak dále, že jo? Streno, že jo? Ano, takže vlastně ten tanec jako není můj obor vůbec, ale hrozně mě zajímá se o něj zajímat. No ale vás zrovna tak předtím jsem právě říkal. Zajímalo to pohybový divadlo, že jo? No, to je můj obor, tak. Říkal jeden kamarád, říkal, že jsem diplomovaná specialistka na pohybové divadlo. Pohybové divadlo jako na pantomimu? No právě, že já jsem byla na HAMU, to vlastně bylo jako taky spíš nonverbální divadlo, tedy beze slov divadlo, ale ten Jacques Lecoq, to je to, co jsem studovala, co jmenuje Mezinárodní škola pohybového divadla Jacques Lecoqa, vlastně to slovo nezakazuje, že tam je, on říká, že vždycky jako je chvíle nebo v akci, nebo je prostě chvíle, kdy to slovo by mělo přijít, nebo musí přijít, jinak už si člověk říká, jako je divný, proč to na mě gestikuluje, on neumí mluvit, no to, že mám ráda tu, že to není čistá, no ale... hledám ty nejlepší prostředky pro to, aby to bylo...
No, ale tak proč ne? Tak to je docela všim dobrá jsem si, ne, ale jako... Já jenom mám takový vnitřní třas trošku, aby člověk jako neproskočil. Já vždycky pak říkám, a kdy končí ty zkušenosti, protože, že jo, aby člověk pak neseděl v parku z holí a neříkal si zajímavá zkušenost. A stejně no tak, tak... ale to je přece nejlepší konec života, ne? Když si řeknete zajímavá zkušenost. To bych neřekl. Ne, jako dobrá prostě zkušenost. Ne, to bych neřekl. Zkuste ne, si to představit. Tak, no tak radši než... Je, to bylo, tak si to zkuste představit. To bylo radši... Že sedíte radši z holí a říkáte si zajímavá zkušenost. No to záleží, jakým tónem to říkáte. No tón vás nezachrání. A... no ne, když říkáte zajímavá to ne, zkušenost. To je lepší, když je... v letu jste zastřelena časem. No, ale tak to jako pořád je... Když jste v letu, tak... Já vím, vy byste nechtěla studovat let zase, jako jak by to bylo, no, kde je hranice hned, letu ano, a kůze. Jo, jestli se má mluvit při lítání, že tadyhle podle jedné teorie se má létat, ale při tom přistání už se může mluvit. Ne, tak ne, já to beru tak jako, že to je trošku osud a živel, ale no všim jsem si, že, taky, že mladší právě... generace má tenhle pozitivní přístup. Takovej bych řekl didakticky, pořád se učit, sbírat zkušenosti. Já jenom se vždycky ptám, dokdy. Pak jsem četl od té rodině v Americe, jak požádali svého právníka, aby je zbavil 42-letýho syna, že nechce z domu, že jo. Ale tak to já jako zároveň pracuju. Ne, to já nemyslím jako... vás, ale že tam je v tom kus takového prodlužování si dětství, mě to přijde, nebo mládí. No, to je možný, no, že na tom něco je. A máte tak já si plánu... taky to občas říkám, jako když si řeknu, že něco umím, ale mně pořád nejde, já bych jako se toho vzdala, toho jako sebevzdělávání, jenže já si pořád neumím říct jako tak a umím. Ne, ale sebevzdělávání není třeba zříkat. To no, je potřeba celý život, ale někdy ho nemůže být pak už tolik, jak by člověk třeba chtěl. No. A vy máte nějaký koncept taky, že teda budete, necháte všechno náhodě, nebo chcete od určitý doby si říct, pak budu mít rodinu, pak to omezím, nebo máte takovýhle koncept? To asi poprvé, co vás to napadlo teď, ne? Se omlouvám, že jsem tak zaskočil, ale... Může já se to stát? Ale beru taky tak, že jako zároveň si tak jako člověk... Že budete testovat tu hranici zase? No ne, že to je zase zároveň osud a tak člověk... No to je, jako, no. To pak je. S tím vývojem událostí zároveň... Tak... No ale znáte to. Třeba mám kamarádku, jo, ona byla taky taková, že pořád něco nějaký typ se učila a toto. Pak najednou měla dvě dcery, teď si zkoušeli teda syna, narodili se dvojčata. Počkejte, dcery. Jako pozor... Já jsem to nevím, jestli jsem to dobře zachytil. Měli dcery a teď zkoušeli syna, jste řekla? Ano. Aha. No tak pardon, ještě jednou. Ona měla dvě dcery se svým partnerem. No. Tak si řekli, ještě bychom mohli mít syna. Syna. Tak a narodili se dvojčata další dvě dcery. Ano, tak takže už tomu rozumím. Čtyři dcery. No. Ano. A teď už nechodí na workshopy a... Ne, no, když má čtyři děti, tak má workshop doma. No právě. To si vůbec jako neumíte představit, myslím, jak ty děti že... testují tu hranici té matky? No. Co všechno no, utáhne, takže vlastně no. Taky se nepřestane učit. Víte, já jsem chtěla říct, že tím vlastně jako zase se přesunula do té jiné fáze divadla. Teda divadla. No jiné fáze taky, života. Je to no, je to taky. Ale jste tomu otevřená, jak to přijde, tak to přijde. Nejste taková ten koncepční typ, protože jsou takový ty herečky, co říkají ve 32, já potom to nechám na 2 roky, budu mít dítě, asi holčičku a pak budu zkoušet, a už to mají naplánovaný všechno. No tak to ne, to nejsem koncepční nejste. Typ. Já jsem tomu ještě chtěla něco dodat, to už vůbec a dodejte nejste. To, dodejte to. Já už nevím, ale co to bylo? Nebyla to zase zpověď nějaká? Ne. No, že to tak prostě život zařídí za vás, no, tak těžko to plánovat. Končíme poměrně depresivně, ale nedá se nic dělat. Anna Polívková! Dobře, a tam já malinko, kdybych byl třeba rozhodčí, tak bych byl malinko nejistý. Nebo rozhodčí, ten posuzovatel.
ale tam jsou odborníci a oni to rozhodnou. V případě konkurzu na koncertního mistra hodnotí celý orchestr. Že tam se vlastně, orchestr. Tam se sejde nás ve filharmonie kolem 115 lidí, to znamená, aha, že všichni ti členové toho orchestru tam přijdou na ten konkurs a aha, mají možnost bodovat. No a teďko, aby jsme si to ještě trošku, když už jste tady, ještě dovysvětlili, jsou první housle. Mm-hmm. Vy jste koncertní mistr a vedoucí skupiny první houslí. Tak to nejsem vedoucí skupiny. Ne. Protože Česká filharmonie má dva koncertní mistry první houslí. Tam je nějak přezaměstnáno. jenom jeden z nás je vedoucí skupiny první. No. Že on má tu, vlastně to je taková spíše administrativní funkce. Jo, takhle, jestli mají všichni housle, kam se dali smyčce. Někdo ztratil smyčec, tak ho nahradí. Dobře. Ale počkejte, teď je ale určitě zase skupina třeba violončelné. Ano. A ty jsou tou jedinou další skupinou, která má také koncertního mistra, ale ten se říká koncertní mistr violončel. Takže jsme dohromady tři v celém tom orchestru. Tři? Tři koncertní mistři. Takže dva koncertní mistři prvních houslí a jeden koncertní mistr violončel. A co takový ty tympány? A ty jsou úplně živelně tam jenom pohozený bez organizace nebo co? Ne, tak ty samozřejmě mají, každá skupina má svého vedoucího skupiny. Ano. A když na tým pány hraje jeden, tak jestli sám vedoucím, ne? Tak. Čili ten, když nepřijde, jak se nic nestane. A nebo triangle ještě takhle. No triangle, když nepřijde, tak to je průšvih. Teda. Jo, no stačí, když pošle triangle aspoň, ne? No jak se o ně staráte, o ty housle? Je to o nervy? Jako to... já se na ně bojím už i dívat chvílema. Chodí to tak jednou za půl roku k houslařovi. No ale ke kterýmu? Po Praze jich je hodně, takže... Jako vy to šoupnete k houslařovi, když jdete cestou po městě. Je houslař, ne, bohol, každý má svého jako oblíbeného houslaře nebo houslaře, který mu zkrátka důvěřuje, protože mu dává do ruky něco velmi cenného. No to opravdu, jo. Takže... A on s tím, co tak s tím dělá? On to vyčistí, že tady se dělá vždycky třeba nános kalafony nebo tak. Ano, ano. Takže on to pročistí takovým olíčkem. Držte to oběma rukama, hele. Nebo tady uděláme druhej cink a příští týden jsou na vyhození. A on je vyčistí a promaže, nebo co? Ne, to se jenom... se stává se třeba, když je sucho nebo vlhko, tak že se ty housle otevřou. Že je, on je to lepený. Mě odvezli rovnou. A... Tak se mi rozpadly housle, hele. 60 milionů ve větru. To už by mě nesli nohama napřed. Co je ti, bojej se housle. A zas vidíte, že bude třeba mlha, ne? Odevřeli se mi housle. No a já myslím, že to je opravdu poznat potom, když je sucho, tak housle hrají většinou líp. Když je sucho. Protože... jak to dřevo vyschne, tak to líp artikuluje, tak to líp se to rozezvučí, líp to vibruje. Když je vlhko, tak zase ty housle mají špatnou artikulaci a... Dobře, ale jste říkal, že se občas odevřou housle. Takže já si představím, že přijedu na koncertní turné někde v New Yorku, nebo co, odevřu to a housle, ahoj. Nazdar, my jsme tady taky. No, a teď co? Teď rychle k houslaři v New Yorku nebo v New Yorku, pásku? Tejpovat to? To se navíc stává, protože v letadle bývá velký sucho, takže no, ty housle tam docela i trpí. No a to potom se musí zalepit. To on tam dá takový speciální klích. Jo. Za že byste si vzal izolačku a šel na koncert, to nejde, ne? A to přetáhnu za tím tejpou a večer pak... To ne, no. No a smyčec, ten je k houslím. Ten je k houslím, no. A to je od stejného mistra, no, to se nepozná. Ne, tohle je německý mistr, tohle. Tohle je německý mistr. No. A smyčec je levňoučkej. Já nemám ponětí, kolik by stál tady tento smyčec, ale ty nejdražší smyčce se taky pohybují kolem, já bych řekl, tak 100 až 200 tisíc dolarů, takže 2 až 4 miliony. To je takový dřívko. To má historii, jde o to taky na to, kdo na to hrál. No jo, že to je omakaný, jako... S tomu, že teda má volí znovu, pak
Středověk. Ale... Tam ale třeba, když máte takovýhle nějaký vzácný, tak musíte tam vyměňovat ty žíně. Tam se žíně mění, protože ono to... A pozor, ty žíně, to tam není z normálních koní, ne? To je, je to z normálních koní. No ne, to by měly být nějaký starobylý koně, ne starý žíně. Nějaký sklady starých žíní nejsou? Archivní koně. Nějaký. Archivní koně. Koně mistra, tadyhle kováře, ale že by to měly být uskladněný starý, to je z normálních čerstvých koníků. No, jako. A... Největším exportérem je Mongolsko. To věřím. A Čína, no, samozřejmě. Ty mají jenom žíně Mongolsko. Ale co to dělá v suchu nebo v mokru? No, oni hodně reagují, když je vlhko, tak taky, ty žíně takže, se... Taky, hele, proč hrajete na housle zrovna? S tím je takový problém už s počasím, jen. Jste měl flétnu, tak je pokoj, ne? No to je tak, to je ještě horší snad flét, ne? Opravdu? A když, ale tam umělo hmotná, že ne? Oni to pořád musí vlastně, oni to zahřívají, když je třeba zima, tak oni to musí zahřát dechem, aby to jo, vylezlo do té správné výšky. A to, takový meteorologicky odolný nástroj. No jsme u toho trianglu. To je obsazený ten triangl v současné době. Já bych měl zájem, když to... Mám velmi drahocený triangl. No ale... No ale třeba takový tympán, tak ten trpí úplně stejně. Že? Já bych měl tympán je šílený. Protože tam se natahuje ta... Pokud tympanista používá kůži, jako pravou kůži na ten tympán, tak tam to samozřejmě taky má vliv, no. Vlhko nebo sucho. No já vím, no takže vy přijedete na koncert a nejdřív čekáte, až se nástroje saklimatizujou. Když se housle zavřou, tympán odevře a pak můžete teprve vystupovat, že jo? My jsme na to zvyklí, no a já si myslím, že není náhodou, proč, že sezóna začíná vlastně v září, končí v červnu, že přes léto se nehraje, protože přes léto bývají nejhorší podmínky, že bývá moc velký vedro a vlhko. No ale že byste jeli na turné do Austrálie třeba? To jezdíme, ale většina těch sezon má, že nejvíce hraje v období zimy, jara a podzimu. No, takže... Jo, vy se vyhejbáte záměrně těm horkům. V létě jsou festivaly a to se hodně často se hraje venku, no a to má potom to je potom asi nejhorší k těm nástrojům. No ale podaří se vám někdy teda jim pomoct, nebo je tam nějaká cesta těch zoufalců bohatých, jak se z toho dostat? Naštěstí jo, tak jak my to v psychologii máme, tak tam nefungují nějaký jednoduchý kličky nebo něco, co by jako bylo strašně rychlý, ale že hodně pracujeme s nějakým osobním růstem nebo vývojem a hledáme, co je opravdu pro ně důležitý a co je dokáže dlouhodobě nasytit. Ale já znám spoustu bohatých šťastných. No, to naštěstí jo, a tam je to docela dobrý se inspirovat, ale já myslím, že ty bohatý a šťastný to taky nemají zadarmo, že jako pracují sami se sebou, trošku jako mají rozhled, náhled sami na sebe. A teď máme tu těžší kapitolu, pane doktore. A to je chudej šťastný. Jde to vůbec? No tak to je skoro ta většina, ne? Taky jako... No, ale pokud je o chudobu určitě, pokud jo, je o štěstí, nevím. No. Tak spousta lidí taky jako třeba tolik ty peníze neřeší. Ne, no ale dobře, ale znáte to, když peníze máte normální, to znamená z práce a podobně, tak to lze považovat za chudobu, že jo? No to ne, no. No. Chudoba je, když máte problém s těma základníma potřebama. A teď, jako bych vám přišel, řekl bych, já nemám ani na vás, pane doktore, čili vám to nemůžu zaplatit. A chtěl bych být šťastný. Což? Ale mám za sebou činži. Do těch 14 dnů mám zaplatit činži. Rád bych v tom období byl šťastný, ale nezaplatím jí. Je na to něco? Asi už tablety, jo, ne? To asi jo. To mě naštěstí nepotkalo. Tam už se musí na chemii, ne? To je pak na pojišťovnu a to je rychlej proces. Ano. Nezmění se to, alespoň budou líp spát. A měl by člověk dělat něco teda pro takovou sebeúdržbu? Kdyby náhodou strašně rychle zbohatnul, aby nebyl v brindě? Mm-hmm. No oni většinou říkají, že jako když trošku splaskne ta euforie, že se zase tak trochu vracejí k těm svým původním koníčkům, kamarádům a že to jim pomáhá z toho nezblbnout. Nezblbnout. No ale oni na druhou stranu často ty lidi
chtějí pracovat a budovat to impérium a vydělat víc a tak dále, takže ono to taky není tak jako... To je vlastně nejhorší, když se ten pocit, nebo když se to bohatství spojí ještě s nějakou výkonovou orientací, to s nějakým tím jako puzením furt pracovat a furt dosahovat a dávat a ukazovat, tu, že jsem dosáhl. No. Prosím vás, a teď, když děláte tuhle problematiku, co s tou závistí? Je na to nějaká léčba? Pak... Jako když někdo závidí. Nedejme myslíte, tomu, když já budu závidět, tak co bych měl se sebou dělat? Já musím pracovat na svém štěstí. Já vím, že to zní tak jako... To je divný, to je divný. Je to divný, jo. No tak tím já si řekl, jako, že... hajze, tak to, že má, no, ne, pracuji na svém štěstí. Že... Podívej, šupák, ne, štěstí, moje štěstí. Tak vycházím z toho principu, nebo že ne, ty lidi, kteří jsou spokojení, tak mají jako menší tendenci závidět. Dobře, a dejme tomu, že jsem závistivec. A co bych s tím měl teda dělat? Přišel bych k vám a řekl bych, pane doktore, mě strašně trápí závist. Já ráno vstanu a závidím jako bejk až do večera. A, tak to... a chvílema závidím už sám sobě. A co s tím mám dělat? Tak to třeba bude nějaký pravděpodobně projev nespokojenosti. No, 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 bude, no, ale no, to je jasný, no, tak, ale co s tím teda? Jak no, se uspokojit? Zkusíme najít, no, zkusíme najít jako proč, jo, proč. No, protože mě všichni lezou na nervy, jak jsou spokojení. A já jim to závidím, protože jsem nespokojený. Sám se sebou a mám si hrát se svým štěstím, jak říká doktor Morávek, a já žádný nemůžu najít. Tak ono zase, když to většinou jsou takový jako pasivní lidi, že jo, který no já bych byl třeba aktivní závistivec, co by přišel. Přišel do ordinace, řekl, pane doktore, mě už je ze sebe špatně, mě ze mě úplně nablití, jak já závidím, ale já se toho nemůžu zbavit, poraďte mi, co bych s tím mohl dělat, abych se zbavil toho, jak strašně závidím. Bylo by tam něco? Tak to už asi taky zase na ty prášky, no. Taky chemie. Tohle možná dokonce na prací prášky, ne? Tak. No ne, ale tak bylo by tam něco, jako... Představte si, že bych byl takhle odevřený, to byste koukal, co? Když přišel takovýhle pacient. Co tak, vám, jsem závistivý hajzl. Víte co, ono, mě to teda nikdy překvapilo, oni to jako neříkají jakhle intenzivně, ale některý jo, že, jo. Říkají, že až jako sami sebe překvapujou, že takový pocity mají a jako si je to třeba ne v takovýhle míře, ale to možná někdy. Ale to je docela úctyhodný, když to o sobě. No, pak je to nějaký způsob toho, jak oni chtějí pracovat se sebou, jak jsou motivovaní, tak máme na čem stavět aspoň. No a v rámci partnerství třeba, jsou tam nějaké doporučení pro bohatýho, co byste mu třeba doporučil? No, myslím partnerku. No, partnerku myslíte, když hledá partnerku takhle třeba. Mohl by mít partnerku asi, ne? Moh. Většinou mývají. Mývají. Ano. No a oni pak často mají trauma z té partnerky, ale. No oni většinou jako nevím, jestli úplně přesně vědí, co hledají, jestli hledají nějaký krátkodobý flirty nebo dlouhodobý vztah. To bych řekl jako, že je to, co nejvíc, v čem mají nejvíc matek. No tak, on, když je to dlouhodobý vztah, tak má pocit, že hledal flirt, a když je to flirt, tak měl pocit, že hledá dlouhodobý vztah. Protože oni tak se jako nasadí ty kritéria, že hledají nějakou mladou, atraktivní, která umí vařit a která bude věrná domácí typ, ale není nudná. A přitom mis. A ono vlastně jenom tak si třeba můžeme říct, jako jak ty představy nějak jako víc posadit do reality. Jo, to musí být smutný moment asi, ne? Je. Že jo? Je. To jde večer doma a má ramena dolů, ne? No. No ono to jde naštěstí jako postupně, jak postupně, to není hned, tak jo. My na to připravujeme, že připravujem, to někdy přijde. A ve dveřích vám řekne, tak vám, pane doktore, moc krát děkuju. Ještě zaplatí předtím, takže... Ještě předtím. U vás se platí asi vůbec předtím někdy, ne? Že řeknete, chcete slyšet pravdu, dobře, sestro, pan zaplatí a já...